zdržovat. Jako vždy, tamhle vzadu můžete hlasovat. Inside Pins Třeboně hrajeme alternativu o metal. Chaotic, hrajem pár let, 3-4 roky vlastně v téhle sestavě, to jsou dva, jestli se nepletu. Skáčko, rock tedy míchaný vším možným, prostě každý si do toho dá kousek toho svýho, máme každý jiný jako styly, který máme rádi. Godswipes. Jsme hrozně dobrý. Co to znamená Godswipes? To znamená... To nic neznamená. Něco s Bohem. A jsme na to jistí tak, aby si to lidi vyložili, jak to je. Tím vítězem s celkovým počtem 392 hlasů je Chaotic!
protože prostě... Abych hodně, muziku ještě pořád, ještě někoho zajímá dneska, no, že je vidět, že to jako obecně kultura upadá, že... Já nevím, že tě to zajímá.